To nám bylo zase tak Ten druhý dlouhý, zůstanou. A to je PH, na to ti zůstane ten builder. Za ty jednotky. Myslím, že jo. To nechtěl. Mám poslat Dark of Darkness, ten je dobrý. Není úplně špatný. To já. Poslat nemůžu. Kámo, já mám Geomancer, já jsem v pohodě. Time Stealer. Time Stealer. Taky není špatné, ale no, to není žádný OP, nic OP to není. A? Když se podíváš, já mám úplně jednu z nejsilnějších jednotek tady, co je na začátek. Tak bych teda prostřed nebo na kraj? Geomancer. No jo, na kraj tady. Co? Tady máš málo jednotek, tady se to nevyplatí na střed. Pravdu. Tady se vyplatí si to tam pak staknout spíš. No a teď jsem dostal lepší jednotky, já jsem Kámo, já mám Geomancera, jenom... chápeš to? Já jsem hrozně no. Safe. Já mám Goblin Scientist. No, nice. Ty geomanceři jsou tak dobrý, jo. Se podívej, co se z něj dělá, ten kverk vedle. Vím. Ten je dobrý tady v tom hrozně. Jo. Je docela levný. A chci skládat archerky. Koho skládat o archery? Ne, vždycky doufám, že dostanu archerky. Od paladina. Hmm. Mají multishot, ty jsou nejlepší. To víš, ty tady jsou bad. To je hrozně přiblížený. Vyberáš to s tím pyrem? To daleko. Měl bych. Myslím, že bys měl, no. Pamatuju ze starších verzích. Jediný dva vole income hned, vole. Ty vole, to by hned někdo poslal draka, jo? Jo, no. Nějaký noob. Já tak bych tam měl dát, podle mě. Jo, no, právě. Kdyby to poslal dva orky, co mají bež, tak bych to nedal, protože byl ve stolu. Hm. Pohoda. Easy money. To pošlu teďka, ne? Pošlem. Ne, ještě ne. Jo? Ještě počkej. Myslel, že máme poslat. Ne, ještě počkej. Jsem poslal. Hm, tak se švůl, no. On taky, zvezdem. Proč? Posílá se až na trojku Dino. Aha. Protože ta trojka je hardcore. Ta trojka je prostě těžká, tady. O oh, jo. Tu trojku ne každý dá. Prostě. Tak to je. Tento gobliny. To je tato verze. A já prostě. Bych jim nedal, tam mám dva rveny. Koho? Dvarfy. No co s nima? Že mají ty že oba splash. No, ale oni hrozně rychle útočí a oni mají hlavně medium, že jo? Na medium máš rychle, 90%. Ale ne, mám Goblin Scientisty, že jo? No já vím. Tak jak rychle útočí, mají splash hlavně. Ty mají vole, ti toho tvýho pyra ti hned vyklepou, ty vole. Ne, s těma, když to vysplešil, tak to těžko vyklepou. No dobrá, no, když myslíš. No víme, já to nemyslím. To podívej, jak to vyklepu tu trojku. Tuhle vyklepu jo, dvojku. Ale ta trojka ne, trojku problém. Vyklepou. Když budou mít splash, tak to vyklepou jak nic. Jo no. A teď teda pošleš? Teď posílám už. Já taky pošlu své stračky. Maminkama. Teď se posílá furb. Maminkama. Fullborg Minkam. Se posílá. Já jsem jako, já bych měl být na tuhle vývu hodně safe. Vzhledem k tomu, že mám medicine. Že já mám 3 clockworkery. Já mám medicine money. Tak to musím stavět tak, abych tu medicine manual. Ano. Myslím, že bych to měl dát i takhle jako. Nemůžu tady vědět další night. Kdyby vylepšil night a ten týpek na tebou, tak by byl safe. Já tam dám prostě. Just for safety. Týpek u mě má jenom spawna. Ale oni posílali docela brzo, takže bys to mohl dát. Když ti nepošlou fullborg. Když ti nepřijde fullborg, hele, přišel ti fullborg. Ne, já myslím, že bych to měl dát i s ním, ale. Uvidíš, ví, jak to splashujou. Když to nemáš šanci vůbec, co dělá, nechci mi se. To bych vystresoval. Tak zbytečně. Když ten forblok možná ještě podělá. Ne, nepodělá. To je úplně easy. Tam se musel nic stavět. Ten pyro to docela vyndal. A hlavně ty minovečíci, co mají splash. Ten pyro ti to polankoval. No ten tank, ale ty minovečíci. Jedna KHP. Ty minovečíci. Právě ten největší damage, oni to vysplashovali, že jo.
Ono hlavně jsme všichni měli kliku, vole, že to neposlali všem, i když mě by to bylo jedno, to je v píči, vole, zrovna když jsem připravený, tak mi nikdo nic nepošle. A já pojedu hodně nikamu. No, no, už teď jdu taky. No, tady jsem to zase tolik ani nevyplatil. Mám Zeuse, takže na 10 jsem si myslím, že jsem chtěl. S nima to stejně asi na dlouho hrát nebudem, protože už jim prošla archerka. A jeden lípnul. Jo. No, to byla moje archerka, no, jsem to schválně poslal. Ne. Aby mi to prošlo lajdu. Quill Beasts. Hodně safe. Já potřebuji na pětku, ale něco postavit. Jeden pyro to nedá. Kámo, já mám toho, já jsem úplně v pohodě. Jo. Měl bych být, já mám jak Young Witch doktorát i ty. Takže se nedá přesouvat jednotky. Mhm. Já mám taky medicine mana. Geomancerem by to mělo být v pohodě. A medicine mana, budeme jít healovat. Jo no, ten heal se hodně hodí. A tady ten upgrade nemá. A ty máš Zeusa, ty máš dobrý, že máš Zeusa. No. A tu tady dost strong. Upgradeovaný medicine man nemá heal, ne? Ale nevím, jak to tady funguje, přesně. Bych ti kecal, fakt nevím. Já v těch starších verzích neměl. Tak čemu já teda? No, ten upgradeovaný ti sníží damage na jednotka. Jo, jasně. Ale nemá heal. Hmm. Ale bych chtěl hele, tak je lepší, že má ten heal ještě navíc. Jasný, jasný. Ale ten dealový ví, jak se to hraje. On se teďka našetří na draka a bude mít na pětku silný splash a vyhraje to. Jo. Jo. Jsem asi posral. Co se posral? Já jsem neměl se upgradeovat třeba, protože bych nemám na dalšího Zeuse. Ty máš heavy? No ty máš heavy. Nevím. Já měl mít Zeuse dalšího, ten bych vyklopil. Opravdě nevím, nejsem si jistý u tebe. Já to nedám tu pětku. Myslíš? Jo, určitě. Já jsem měl mít dalšího Zeuse, taky tohle to nedám. Takhle to nemám šanci. Já nevím, mám fortify jednotky. Já mám tři tanky fortify, tak doufám, že bych to s tím mohl dát. Oni se ještě repairují. Uvidíme. Tak to nedám, no, bože. Když si budu takhle sekat, tak bych to mohl dát. Hmm. A ten Zeus to nevytankuje moc dlouho. Ten Zeus nemá dostatečný damage, aby to vykropil všechno, podle mě. To víš, ten toho asi fakt moc nevytankuje. Víš? Jmenuji mečíci ještě vytankovali něco. Aha, jo, jsem to v pohodě, oni mi ty dva vůbec nefokusovali. Díky tomu, že neposlali, tak jsem to dal. Jo. Ale dívej se na to červenýho. Ale týpek to nedal, no. Ale v pohodě, já to pokryju. A pokryju to hlavně ten týlový s tím drakem. Draka, no. No tak, hele, mě tam zbylo většina jednotek. No. Zabili mi jednoho clockworkera. Protože blbě fokusovali. A tahle taktika Zeusu a Pyrů je hodně slabá. Kámo, těch goldů, wow, to je paráda, to beru. Víc goldů, víc, přidej. Myslím, že nejvíc má ten dealovej. Co? Nejvíc má asi ten dealovej. Peněz? No. No nevím, mě to tam naskakovalo docela slušně, on tady nemá asi splash, ale. Ten tak má splash. Myslíš? Jo, určitě 100%. V těchto starých nevím. Jo, má 100%, já vím. Tak mi řekni, proč mi tam tak naskakovaly ty goldy. Nevím. Kurva, tady budu slabý. Tady se bojím. Já nemám farmy. Tady budu hodně slabý. Tady budu hodně slabý a hodně špatný. Oh shit. Tohle se mi nelíbí. Oh shit. Já nemám farmy. A tohle bych nemusel mít farmy. Můžu sendovat? Ještě na ještě chvilku. A, výborně, vyjde mi to akorát. Na send, jak se posílá. Jak se posílá, ne? Tady se ideálně posílá na sedmičku, ne na šestku. Okay, ale posílat. Ne na tu vivu, potom se posílá fullborg a hermitka, když se může. Teďka jo, posílat. Mhm. Fullblock a hermitka. Hm? To je ideální sen. Já mám navíc. Jo, ale tak když pošleš to, vyverny, ty nejsou dobré. Cože? Vyverny nejsou dobré. Verny bych poslal na osmičku třeba, ale když pošleš na sedmičku, tak na to už ti většinou nezbyde, takže. No, tuhle vivu dám, jo, v pohodě. Ta Nightsaberka to dá. Someone call me a doctor?
Ja som vylepšil tú Nightsaberku. Je ten jeho, jo, dobré. Je ten týlovej. Kamu ty sateři, já vůbec nevím, jestli to dám nebo ne. Já určitě ne. Jako necítím se na to moc, no. Ustal jsem další Nightsaber. It's a good idea. Budu stát ještě jednoho Geomancera, tak nevím. Na 3 Zeuse, prostě nic lepšího tam nebylo. Ale tady jde o toto vytankovat. Ten Pyro to musí zdržet. No, ty vole, jeden Pyro nevím, no. A tři minometří, ty jsou sračky. Heavy má Pierce 70%, Fortify má kolik? Fortify má 70%, nevím, ty vole. Ani já se na to moc necítím s těma třema Clockworkrama, zatím Nightsaberky, který mají Pierce. Já to taky moc necítím. Právě. Ten ork, oni mi poslali jednou blatorka. Oni to sypou hrozně prostě. Hm, sypou mě, ale jednou blatorka mi poslali. A já bych to mohl dát, jo. Já to nedám asi. To nedám určitě. Tankujte to. Jo, on se začal léčit, nice, bůh. Kámo, seš jo, bůh, bez toho blatorka bych to dal. Kdybych na to, mě prošli tři. Mě přišel fullborg, hele. A já to dám, ale. Já ne, mě prošli tři, ale. Jo. Bez toho blatorka bych to dal. Díkejte, ty vole, ať aspoň zabijeme ještě něco. Máme za skill. Jo, Immolation. Vyhluju draka trošku. Jo. Vyhluju draka, draku tanku, já to vyžeru. To jsem vytankoval. Už jsem toho moc nevyžral teda. To máme za kouzlo? Immolation. Dobrý. Tak já hodím jeden life. Ne, na co? Regeneration, a co doplníme jenom? Ne, na co? To je zbytečný. Trošku dřevo. Mám 7-1, to je jenom. Optimální income. Když ho nemáme na jednice, tak on se pak nedohýle. 7-1. Jo. Tak, jsem v pohodě teď. A koliti? Tak to hodím ještě jednoho Clockworkera. A tam dám už toho Medicine Mania. A. Jo. Já nevím, já asi tady. Já přemýšlím, jestli má pro mě cenu stavit vůbec kolty, ty vole. Kolty jsou tak slabí, až to není hezky. A ty kyborgové jsou tady možná, ne, ty jsou tady slabí. Kyborgové jsou. Ty vole, vůbec nevím, co mám stavit. Tady kyborgové jsou špatný. Jo. Já vůbec nevím, jsou dobrý kyborgové. Ne? Já vůbec nevím, hele. Jo, mají kryt. Kecal bych. Postavím jednu sentrinu. Sentriny nejsou špatný úplně. A postavím dřevo. Jsem to, kurva, jsem se překlik. To byl kurva misklik. Nevadí. Lepší má dřevo. To je ten... Kdo tomhle se vytankoval. Tak on má heavy, že jo? Hm? Nemůžeš po něm chtít zázraky. Ale heal. Heal. Já on to nestihl. On nemusil použít další heal. To je šulín. A to nedám. Tohle vejvu jsem slabý prostě, no. Jo no. Tady jsem silný já, protože já mám tanky. Kdybych měl ten další vodičku, tak bych to asi dal, ale. On to taky dal červený, takže v klidu. Já to dal. Oni nefokusovali toho druhého Zeuse. Oni nefokusovali toho druhého Zeuse, kdyby fokusovali. To 9 HP. Kdyby to správně fokusovali, tak jsem mrtvý, ale jak to jo. To je správně. Jo, fokusovali. Ale musel se to 9 HP, no a nezabili ho. Přemýšlím, jak to udělat na tu ty jo, na ty bose, já tam prostě nic na bose nemám, kromě těch Nightsaberek a oni to nedají ty jo, ty bose. To je největší skóre. To já z toho mám 3, já z toho mám 6 goldů a jsem zabil jenom 2. Ne. Tady se prdělo. Já to vyhrál. Co čekáš ty vole? Když to zase vyhrál. Ne. Jaký cigán hnusný. Pinavej. Já jsem mám postavit toho jednoho kyborga, ale to se mi asi nevyplatí. Já postavím Eldra, ať mám lepší HP regen. Se vyplatí prostě vždycky. Eldra jo. Cože? Eldra jo. Mhm. A postavím tam dva koltíky. Trošku retardovaně. Už mám dva pajery, snad už tam budou tankovat. A v příštím kole vylepším kolty. To kilíčko. Možná vylepším 3, uvidím.
podle toho, jak budem zabíjet. No a začíná můj oblíbený send. Už má 3 draky, jo. Můj oblíbený send losers. A jdeme do toho. Ten týlový má už 3 draky. No. No ale to bude pěkně vík asi na 10. No, je to možný, no. Nevím, třeba mi jako secret tactic strategii. Nevím, myslím si to jako. A tady posíláme vlastně, že? Jo, sendík. Já jsem tam už nasendoval. Nějaké už sendu. Poslední taky. Pořádné sračky. Hrozně easy vyvat. Jo no. Zemřel jeden drak. Jeden drak mu umřel. To je easy. No dobrý fokus docela. A ono mi něco prošlo, pak. Paráda, to jsem potřeboval slyšet. Nemají tam špatné věci. Asi to dají tu 10. Otázka je, abychom to dali my. Já osobně se na to necítím. 55 income. Já nemám dřevo. Já nemám farmy. Já si to nevšim. A jsem postavil kolty. Jestli teďka mi nevíde dřevo na farmy, tak jsem prohrál. A já nevím, co dál postavit. 40 dřeva potřebuju. Hele, těž to, nestihnu. Já jsem prohrál, Blade. Jak to? Nemám dřevo na farmy. Tak to je docela průser. Mám 300 jídla. Práci jste volu. Nebo udělat, je to průser. Já si postavím ještě asi jednu tu. Svině, jak ona se na sentrinu. Ona dává cold víč. No, s každým útokem. Dělaj, jo, to stihlo. Já stihlo si ulepšit toho Zeusa ještě. Ty vole, ty tam máš už Zeusa, takže ty bys no. S tím měl zabít určitě. No, 150 goldů, asi nemohu zabít. A s tím něco zabiješ, ty vole, to, no, to dáš celý, ty vole. No to nevím. Ale já to nedám. Ten fokus, vidíš ten fokus, to je úplně hovno. Já to nedám, to je v prdelu. Já taky nedám, já nezabiju. Ale zabil jsem jednoho, zabil jsem druhýho. Zabil jednoho. Zabil třetího. Viděl jsem fokus, Blade. Vůbec. Dobrý, zabil jsem dva. A teď koukám k sobě, sorry. Mě se fokusoval jednou na půlku a pak přestaje fokusovat dalšího. Ještě jsem si postavil tu další sentrinu. Mi tam jde prostě s... Já jsem to dal jedinej. No a mi tam jde s třetinou HP, že jo. Jsem s těma drakama o tom týpkovi. Hrozně vík. Měl špatný fokus, mě se fokusoval jednou na půlku a pak přestaje fokusovat a došli dalšího. Tak mi prošel jeden, ale mám malou HP. Tak pojď učišnice. Možná se prohrám. Dostaneš vyndáno, aspoň někdo. Já budu to nemýč, no. To nedám ani náhodou, vole. To ne, no. Tady je heal automaticky, ne? A to jo. Jo, dobrý. No, dobrý to není, no. No to není dobrý. Ale možná to dáme, hele. To bychom měli dát ještě. Mám 4 healy. Jo. 4 healy, tak určitě dáme. To je hezký, ale... Je to všechno, jenom to není dobrý, jo. Ty jsi to docela dál, ale právě ten s těma drakama byl úplně vhodně. No, to je dobrý, on si vzal Kinga, on si vzal Kinga a zrušil mu 3 auto a taky, to je dobrý. My jsme prostě teď úplně rupli hrozně. No. Kolik máme ještě heal vůbec? No já mám pocit, že už ani jeden. Ještě jeden heal máme. Jeden ne. Já mám tady heal radši. To je čurák, vole. Kdyby se na to vysral, vole. Kdyby to před tím 10. kolem končil, no. Blbec, vole. Blbec byl kretenský, vole. Já nesnáším retardy, ty vole. Tady je vždycky přeretardováno. Nechá ho prostě nalivnout předtím. Radši dvě Nightsaberky ještě udělám. Tak nechá ho prostě nalivnout předtím, no. Sukretení, vole, to prostě nepochopíš, imbecilo. Jak přemýšlí imbecil, vole. Počkej, on má 12 value, ten žlutý, a má 7-5, a to dává, jo. Se nemůže dávat. To byl boss. Na jednotkách tady. Boss. Nemůže dávat, tomu nevěřím. Žlutý? No, on má 12 value, no. Tak se podívám, co tam má postavíno. Nějaký gatecardy a orky. Nějakých 8 jednotek tam měl. Nějaký gatecardy a orky, to je nic. Jo, on má orky, no tak s batorkama může, že jo, oni krytují. No, ale nemohl dát 10, přece ne.
Oni krytujou. A do hrdinu to neplatí. Tady jo. Jo, tady jo. Tady to funguje na bossu. Tak to je broken. Je? Proto se to pak muselo debuffnout, jo. Aha, ano. To dáme, máme Night Saberky a Veluce, jsme v pohodě. Night Saberky jsou tady hrozně strong taky. Ano. Se zeru sama úplně easy, ale dával ten heal, mám pocit, hele. Ten Medicine Man. Jo? Myslím, že ho dával. Ten Medicine Man dává heal, ale ten upgrade ne. Jo, ten upgrade to jeho nedává, jo? No. Jo, tak on. Aha, tak on. Teď uvidíš, co tam má postaví, no. No, tak orky, že jo? Dva orky, no, jak jsi mohl dát desítku, to nevím. A Felguard, jo. To musím být brutální lak. To teda. A nebo to dali za něj jedině. No. Tak nedívá, takže nevím. Vlastně ani nevím, jestli to dál nebo ne. Já ani nevím, jestli dám teď waveku. Já taky ne, no. Jsem od jednoho bottom feedera. Pošlám na 12. Jo, tak jo. Tam mám balisty. Balisty? No, co jiného. Ano, mám takový feed a jim tam pošlo asi zvednu jenom. Ale tak nechytře na balistu. A balista... No, se posílá. A balistu nenašel jsem, to moc zraní. Když se mi skoro máš. Tak chvíli. Ne, na ní ještě chybí. Teď jenom 30. Jo, já to třeba nedám, tak máš víc času. No. To projdou. 4. No. A jim taky prošli. Ok. Tak jim prošlo víc, tak je to dobrý. Aspoň. Proč tak to prošlo tomu žlutýmu? Určitě jo. Doufám. Jo. Prošlo. Jo, nice. To si prozumím. Potřeboval, viď? Jo. To ti udělalo dobře. Je tak. Tak, on mi to vytankuje, já to vyndám. Ne, jsme všichni spokojení. Já to nestihnu poslat, jo, stihl jsem to. 92 income. Medium. Terény, medium. Ale tam různý blbosti, já nemůžu nic stavět. Pohoda. Asi reolnu. No. No. Nic račky. Je ten steamroller je nějaký... Já nevím, já už. Teď jedu asi... Ne. Dobrý. No, Guardian of Death. Já už teď jedu asi Clockwerk, oni si ty Clockwerk jsou docela dobrý. Strážce hluchých. Strážce hluchoněvých. Ne. Já pojedu asi to, death. Co tady mám, já udělám tohle. Strážce hluchoněvých. Zatím udělám ty Nightsaberky, který mají plošňák. Z každý strany udělám jednoho Eldritch Doktora, aby se to roznášelo. A za to budu stavět, tak, když tak Ork Warchiefy budu vylepšovat. Našla nákaz, abych ještě upgradeoval možná. No, nechcípnem. Tady nechcípnem, tady bychom neměli. Tady ne, ale prostě furt upgradeu, protože to je hrozně náročný, že jo. Taky nám poslali hele balistu. A Dino mi přišel. Ne, tak mi přišli dva Dinové balista. Vezemtí. Not bad. Začíná upgradeuji. Končíme. A nekončíme, to mi říkají, že už teď. No tak i kdyby ne teď, tak prostě musím upgradeovat, protože prostě jednou skončíme, když nebudeme upgradeovat. Bychom měli, no. Nemáme jako healy. S tebou souhlasím, že bychom to měli upgradeovat. Ne, dobrý, Elder to přežil, healer. Ty vole, hoši. Hoši. No. To máš kary. To kurva musíš to pošmoulit. No, to chci vědět jako. Ale jim to prošlo taky docela dost. No, to je tam žlutý, dobrý, jo. Ten žlutý to líkuje hrozně. Proč mám vepředu toho healera furt, ty vole, kraténe, debilní, tak to má do zápek, že jo? No jo, ale blbec chcípnul teď, že jo? No to, no. To je problém. Blbec si, vole, se sere dopředu furt. No. Blbě, že máme emulation, vole. To, teď se to nehodí. A něco jsem zabil, takže bychom to mohli dát. S tím vylepšováním tady by to mohlo jít. Ty vole, jako... Nevím, ty vole, ten regeneration nic moc, jako. To ne, no.
Potřebujeme regen, když máme damage. No já si myslím, že regeneration je taky potřeba. Ne, když máš dost damage, abys to zabil dřív, než ti dají damage oni, tak... No to jo, když máme damage, ale ta regenerace je taky potřeba, aby nezabili vole oni nás, tak... My máme ale damage, jo. Já vím. Vidíš, jdu vydamageoval, nebo jsme regen. No i regen je potřeba. Jasně, ale to... Chápeš. Je jedno z druhým, je damage teďka. Když to zabije na ranu, tak nepotřebuješ regen na bezko. Tady bych měl být hodně v pohodě. A nevím, co mám stále, prostě. Já jsem úplně v pohodě, já jsem nemusel ještě ani rolovat. Já nejsem v pohodě. Ty už jsi roloval? Jo. Dva já vůbec. Když postavím armádu Skeleton Archerů. Bude to fungovat? Ale ty jsou docela dobrý Skeleton Archeri, ale ty hlavně, co jsem googlal předtím, máš tanky. No ty jsem postavil Guardiana, kde? Strážce hluchoněmých. Docela slušného tanka. To je strážce hluchoněmých, no. Pošlím na 14 něco asi. Full board game tam pošlu, ať jsem hajzl. Ne. Jo no, pošli jim to tam. Já se budu upgradeovat radši. Jsem na druhém. Máš pravdu, radši budu vylepšovat Kinga. A nemáme healy, takže radši nemám. Kinga. Jeden nemám ještě. No, poslední právě. To ti Death Dragon je dobří. Death Dragon, tak no. Jako Death Dragon... Už bych naspamoval a nestavil nic jiného. Nebo tak nějak. Povím, že býval dobrý Death Dragon, ale tady nevím, to víš. A on nám dává čas, díky. Mě hrozně tahají ti šulínci. Náš nám dává čas. Ne, no, jo to. No tam taky, já vím, no. A až ho hrozně tahají ti šulínci, že mu to výkuje jako hovado, prostě. Ne. Vždycky posabí. Už jsem těch Zeusů mal postavit víc, no když jsem to kožu. Je to špatný. Ty Nightsaberky, tak to je hrozně crazy. Ty tak na to čumíš. To můžeš dávat jenom s tímhle. Cože? Jak to můžeš dávat jenom s tamtím? Tím co mám? No. Podle tebe je to málo? A podle mě je to divný, protože nemáš žádný normální jednotky. A co je normální? Nevím, nějaká silná jednotka. Podle tebe Nightsaberky nejsou silný? No, na to, že bys dával takový levivky, nevím. Oni multishotují a před nima mám clockworkery, který mají fortified, tím pádem jsou odolný vůči většině wavekám. Jo. To jsem měl postavit víc těch Zeusů, já jsem to asi posral. To nevím, no. Já řeknu. Pošlám Fulborga. Pošlám jednoho Fulborga. Já taky. To mi to prostě nedá jednoho Fulborga. Poslal jsem Fulborga. A teď je to těžká vejva, no to nevím, asi nám to asi nedám. No, u téhle vejvy se taky nikdy nejsem jistý, jo. Měl bych na to půjč postavit toho draka. Ty cyberky by to docela mohly kropit, jo. Nebo to, aby ty týpci mi to vytankoval. No, snad to vytankujou, no. No, já to snad dám. Já to nedám určitě. Oni mají vlastně normál damage, takže oni jim docela berou. To nedám určitě. V pohodě. A to dám. To nedám. Ni náhodou. A zbyly mi hlavně tanci nějaký. Taky normální jednotky. To nedal. A ten na tebou to taky nebo kousek, dva mu přežil. Ten pár Guardianů, asi to zase dělal. Já jsem ti říkal, že ty Clockworkerové jsou tady v té prostě verzi hrozně dobrý. Ale to je forstoneo, že? Oni jsou za svůj, ne, oni nestunou tady, ale oni jsou za svoji cenu hrozně levní a mají Fortify Armor. A oni se pak repairujou ještě. Tady se repairujou. Oni se opravujou při určitých hápkách. Jakože mají velký regen nebo prostě se opraví? Začnou se opravovat. Tak. Myslím, že přestanou točit, anebo se jim možná zvýší regen. Já se na to podívám. A jsou nezranitelní nebo jak? Ne, tady ne, tady nejsou nezranitelní. Tady do nich utočí furt. Jo. Mají to mám pocit jako ty, jako oni se jmenujou. Tračky. Já se na ně podívám, jako oni to mají. Repairuje si 40 HP každý 4 sekundy. Jo. A rychlost útoku se mu spoloviční, ale po tu dobu se mu zvýší armor o 2. A má to 20 sekundový cooldown. Dobře. Zajímavé.
Téno, že jo, rychlost útoku, oni potřebují hlavně, aby to vytankovali, že jo. No jasný, jo, přesně. Vidíte, na ceberky to pokropili. Tak přesně, s tím, co já mám, tak mě to stačí. Správně řečeno. Ty vole, jsem nějak našetřil toho dřeva. Jo, tak tam půjde do Kinga. Docela. To bojím, že nás zničí vlastně. No. A jste nás se třeba. A jsi jedinej. Upgradeuj. Mám taky takový blbý pocit. Ne, už taky upgradeuj červený. Tady u té wavky vůbec nejsem jistý, ač to je heavy. A tady to není jak v těch novějších verzích, kde ta wavka stála úplně za hovno. To je taky stojí za hovno. No, jako jo, není extra silná, ale... A i tak s ním mám respekt. Rozhodně na 17 se připrav, tam budu hrozně slabý. I kolo jsem líknul a teď mi to přišlo strašně moc. Ale na 17 budu hrozně slabý. Jo, a tam mám gobliny. Jo? Hm. Tam to musíš potahat. To nevím, jestli jdu na potahat. Tam budu hrozně slabý. Protože mám Fortify jednotky jako tanky. No bychom spustili nějakého toho Warchiefa. Tam farmy, jo. Build more farms. Mutanty, no. Tam to ti mutanti potahaj. Když jich moc nemám teda. Research complete. It has begun. That's a given. Tak nevím, co jsem za overfed. Magora, musíš být tebe se dotáhnout na 15, to dřevo, v té verzi. To no. V tom Hellhoutu to je úplně v pohodě, ale tady nevím, no. Mhm. Je to hrozně hard. Tady se většinou končí na 7-4. No. Už lidi dál většinou nejdou. No, tak no, tak nějak, no. Tady bych měl být taky v pohodě na týhle wave. A snad taky, no. Já to beru podle typu, no. Podle toho, jaký mají armor damage a proti čemu útočím. Já mám dost velkou backlinku, tak by to snad dát. Jo, v pohodě, dal jsem to. Já taky. Přežil mi už jiný damageři, takže jsou. Jsem v pohodě. A dokonce jeden, dva tancí mi přišel. Mám to s těma trollama dát, to 17, no. Hmm. Doufat. Ono, já mu taky přišlu Dead Dragon, takže pohnu. Ten troll má taky Fortify, aha. Hm. Tak to, ty vole. Jo. Postavím blbou jednotku. Já jsem stavil, no protože on se vylepšuje z toho, že jo. Aha. To je jak plošní kolem sebe jednotky a on má heavy armor. Já jsem nevěděl, že se vylepšuje na Fortify. Jo. Jo, máš taky. Kdybych to věděl, tak ho nepostavím, protože už tam jednoho Fortify mám, vole. Jo. Tak to postavím asi keyboardu. Má chaos, jo, má damage. No jo, ale ty vole, nepotřebuji dalšího Fortify, když oni půjdou se Siege atakem. Já to radši nabuffuju ty golemy, teda ty mutanty. Za 50 dřeva. To 100 pro, hele. Já si radši postavím dva keyboardy, který mi to trošku vytankují, protože mají heavy. Jo, jim se fakt zvýší i hápka, jo. No, to v těch starších verzích nebylo. Jo. Tam by sice bylo napsané, že jsem již vyšší hápka, ale zvýšil jsem jenom damage. Pošle mi něco. Můžu poslat 3 fullborgy třeba. 1, 2, 3. Tak vím. Pošlu 3 hermitky. Jo, pošlu i 3 hermitky, jsem okay. Hajzu. Já radši upgradenu. Nevěřím si. No, já si taky nevěřím, no, já tuhle vývu prostě asi nedám. Já jsem se poslal, že jo, když mi se poslali, tak... I přesto, že mi nic nepřišlo, tak to asi nedám prostě. A jo, já úplně na pohodu. Já moc. Tu mutanti. No, ty máš ty mutanti, jsi no. V tom v pohodě, no. Já prostě jsem tady slabý. To jo. Podle vývo, která mě vás prostě, taky která mě prostě blokuje, no. Konečně se vás budou mít taky goldy, já, no. Ne, aspoň jednou, viď. Ano. Že to vyhýluje pěkně, Medicine Man. Víš, jak je dobrý, na jednu. 19. Nevím, to se prošlo. Tak to já jsem tomu žlutýmu.
Divný je, že jim tam zůstalo takových Zeusů, tyvo. No. Má ty ambasadory, jsou dobrý, jo. Já jsem rereloval dvakrát vlastně tu hru, že? Jo. A ještě ani jednou furt. Jdeme na 20 a pak to počkám, ne? Já jsem se ještě furt nestihnul dostat ke svým plánu. Jo. Jenomže to je v prdeli, protože on už bude boss a na toho by to chtěl Magic, že jo? Jdeme na 20. Takže já to rovnu. Stojíme poslední tohle a tohle. Já vlastně nemám medicín, nemám něco tady dělám. A jdu rolnout. To by to Magic. A proč to roluješ? Protože nemám Magic. Já taky moc nemám Magicu. Já nemám žádný Magic. A ti ork varlokové nestačí podle mě na Magic. No ale aspoň furt nějaký Magic. To. Mně přišli ork warrioři. A mermaidy. Ork warrioři se teda broken, ne? Když mají kryty na bose. Já musím znovu to. No jako jo, ale... To se postav, to je instavin. Že bych to zkusil. Pojď pár. No bych mohl. Já vím, že na ty desíce to platilo, mám pocit. Ale nevím, jestli to platí na tyhle. Tak ne, na všechny to platí. To platí na desíce, tak by to bylo divné, kdyby ne. Ne. Určitě. Já jsem se většinou takhle daleko v téhle verzi nedostal. A jo. V téhle verzi jsme to většinou buď vyklepali, nebo vyklepali buď nás. Hm. Buď se nedostal dobrý pick, a že já tady jsem byl teď fakt lucky. Jo. A. Tak jsem dostal hrozně dobrý pick. Musím říct. Když většina lidí neví, že se to tak dá stavět, protože ten člověk, co nezná tuhle verzi, tak geomancery stavět nebude, že jo? No, to ne. Přitom se z nich dělají takový dobrý jednotky prostě. Hmm. Já mám 7-7 taky, ale... Už pošleme na 20 nějaké demony, ne? Takové věci. Já vůbec nevím, ho. Jo, tam. Máme méně healů než oni. Tak proč jen demony? Co? Jiného. Koukám, že jsme jediný, kdo má 7-7. No. Ne. Kinga už máme skoro na max, chybí jenom pár HP a revinu. Jo. Já jsem mohl. Nějaký demony tam budou tam počít. Češ, ty orky, jestli má cenu, ne? Postavím teda. Postavím 4. Kurva, build more farms. Je ty demony. Já pošlu asi sea gianty. Asi taky dávám. Oni dávají nějaký stun a pak tam dávají... A já pošli demona. Na armor. Demon je nejlepší. A ten Infernal tady nemá tu imunitu, že? Ne. Hovno. O, ti řeknu prostě na rovinu, že nemá. Pošlu demona, nejlepší jednotka. No totiž buffuje ty bosse právě, to je to nejlepší na něm. Já nevím, no, jako něco tam mám, ale abych to dal, to nevím. Nemám buffé damage, že jo, těmu Makabeusem, těm želvám. To je potom silný. Kurva. To poslal blbe, nevadí. Hlavně mám poslali demona semka, jo, na 19. Mě poslali demona. Žlutej. Jo. Žlutej. To demona. Bych měl dát v pohodě, takže tady je to v pohodě. No se asi uklik. Já jsem taky poslal dřív, omlám. Jo. To? Hmm. Tak jsem poslal milem dřív. Kajla. Ale jenom Behemonta. A to nedal. Nevadí. Tady to posejvu. Jako ten démon, chápeš to? No, to nedá trošku. Právě. To trošku nečekal. Přemýšlím, warlocky by se tady mohly vyplatit. Ne, warlocky, ty šamany. Ty vole. Poslat démona, ne? Takové hovna. My jsme měli všichni poslat šamany. Já pošlu šamany. No ten čaman dává bloodlust, ale on teď neposlal, může... Proč neposlal? On teď, no, protože mě to nenapadlo, on teď může bloodlustovat jiný jednotky, že? No, tak máme ty želvy, že jo, když napadlustuje. No, právě. Je právě ten démon a potom varlocky, a když ten tím démonem se dává damage, nabavuješ ty želvy, a tak speedem, tak to potom tak kropí, že to nejde. A tam pár varlocků pošlu. Na šamanu, pár šamanů tam bude. Ty šaman tam je teda. On postal ještě nějaký Wolverine. Direct me. Víc Wolverineů, víc fany.
Už je jedno, a tady postavím prostě tohoto šikšulínka. Ještě jednoho Wolverina o stěnu. Prdele, Biltmore Farms. Já to asi nedám, ale Blade, musíš mě potahat. No jako, já, jestli nebudou ty Wolverine fungovat na to, tak já budu taky slabý. A však, co tam máš napsaný, že to funguje, ne? Má něco. Gives má 5% šanci na to, že prostě finishne. No, však jo. A není u toho žádná podmínka, nic. Tak uvidíme si přijám k tobě, jak to bude kropit. Já jsem poslal jednoho šamana. Tak nám poslal, taky poslal vole, jako svině. Nevím no. A zabiju jednu aspoň. Zatím jsem ani nekrytnul. No vidím no, že jsi to trošku nevyšlo. Ani jednou jsem nekrytnul. Já zabiju dvě možná. Nedal jsem vůbec tak nic. Tak ne, zabiju dvě. Já jsem zabil jednu. Skoro dvě. No, jsme mrtví. Počkej, to je max, tohle upgrade. 20 je max? No, mám toho moc prostě. 20 je max? Já jsem na tohle že... neměl jednotky. Proč je tak málo chápek ten geek, nemám i 30 tisíc? Tady ne, to je v té staré verzi. Jak ne? Právě ve staré verzi mám i 30 tisíc. Špatný fokus. A já nemůžu nakliknout toho demona. Hm. Oni stojí u sebe ty dvě. Jasně. A dáme no. Už je GG. No, můžeš... To no. Dobra. To hnedka tam byla, vyplo. Tam byla na piču ta jedna vejva prostě. No. Taky si ti to hnedka vyplo? Ne, ne, ne. Mně se to i instantně vyplo, co jsme prohráli. Mně to asi crashlo. To je docela fajn.